Rozkrádání majetku. Tady jsou klíče od všech bytů. V socialistickém vlastnictví. Prosím tě, co to tady vyvádíš? Neschlo to, pane Borit. Už jsou tady. Se neodpouští. Obyčejná polopravda je lepší než nejchytřejší lež. A pracovníci pražského hotelu. Pán, který si zaplatil slečnu a byt, dostal klíč, pan Ale chce peníze. Skrývají i další tajemství. O sebe se teď musíme postarat, a ne o Alexeje. Slečny přijdou později, ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.